Jak se koukáš na dnešní až jakoby glorifikaci drog? Protože dělají to nejenom repeři, ale víceméně v té mladé generaci je spíš trend jako prášky, drogy, že jo? A tak jako glorifikaci úplně necením, ale málo kdo je vyloženě glorifikuje, jenom prostě jsou součástí jakoby běžného života dnešních lidí, jako to, o tom žádná. Takže to není úplně glorifikace, je to prostě rap má reflektovat realitu. Tak proto jako to tam je, no. Já si myslím, že jediná cesta, jak to celý vyřešit, je prostě legalizovat všechny drogy. Protože tím se zbavíš všech kartelů mexických, kteří tam zabíjejí prostě 10 000 lidí každý rok, jako. A zmizí takový to kouzlo toho zakázaného ovoce. Podle mě, kdyby se legalizovaly všechny drogy, tak prostě mnohem méně lidí bude brát drogy.